Ano, je 7:30 a připravený je další zpravodajský přehled. Díky, že se díváte. Více než 250 míst v Česku hlásí některý z povodňových stupňů. Téměř na třetině z nich platí třetí, čili nejvyšší povodňový stupeň. Na 16 místech pak dosáhly toky dokonce extrémního povodňového stupně. Evakuaci zahájila Opava, Dolní Kostelec v Krnově i Český Těšín. V Moravskoslezském a Olomouckém kraji vyhlásili stav nebezpečí. Do Ostravy na pomoc s odklízením škod odletěly dva armádní vrtulníky. Uzavřená je tam i dálnice D1. Voda totiž zaplavila směr na Prahu. Uzavřeno je celkem asi 40 úseků vlakových tratí, nejvíce na Jesenicku. Husinecká vodní nádrž v jižních Čechách kolem 3:15 v noci přetekla. V několika obcích a městech pod přehradou bydlí až 10 000 lidí. Ty podle hejtmana kraje Martina Kuby s předstihem varovali. Přetok se totiž očekával. Hladina nádrže stoupla od páteční půlnoci o více než 4 metry. Přetékající voda by měla výrazně zvýšit i hladinu řeky Blanice, podél které také stojí řada obcí a měst. Povinnou evakuaci nařídila radnice v Českém Těšíně na Karvinsku. Jedná se o centrum města a ulici na Olšinách. Prostor pro evakuované je pak připraven v základní škole na ulici Slezská. Evakuace se má týkat několika tisíců lidí. Sebou si lidé mají vzít evakuační zavazadlo. Ti, kteří se nemohou přepravit do základní školy sami, se mají přesunout alespoň na radnici, odkud budou do evakuačního centra převezeni. Rozbouřená řeka Bělá odřízla severní cíp Olomouckého kraje. Odříznuty od elektřiny i pitné vody jsou tři obce. Česká Ves, Písečná a Mikulovice. Při dřívější výzvě k evakuaci neuposlechla z 800 lidí asi třetina. Teď aktuálně probíhají práce na jejich záchranu. Starosta obce Česká Ves Petr Mudra během telefonátu s reportérkou CNN Prima News zrovna pomáhal při evakuaci. Omluvte tedy prosím zhoršenou kvalitu zvuku. Hladina dále stoupá, došlo k rozlití Bělé na další místa. Ta obec je neprůjezdná, protože to spláchlo celou komunikaci na lomeno 44, včetně chodníků, takže to velmi stěžuje i ty záchranné práce, protože technika se nemůže dostávat místa na místo, takže teď tam monitorujeme další místa, odkud evakuovat. A teď slova ministra vnitra. Nemáme pochopení pro ty, kdo si vezmou kánoe nebo paddleboardy. Jedná se o přestupek, který může být sankciován pokutou až 100 000 korun. Vít Rakušan o tom mluvil na briefingu pojednání ústředního krizového štábu. Dále řekl, že složky integrovaného záchranného systému včera zasahovaly u více než 1600 událostí. Čísla se ale stále mění. Bohužel nemůžeme přijít žádnými zásadně optimistickými scénáři a informacemi o vývoji situace. Déšť na většině našeho území s proměnlivou intenzitou pokračuje. V těch nejsledovanějších a nejvíce zasažených oblastech sever a severovýchod území přibližně 2/3 z očekávaného celkového množství srážek již spadly. Co se zásahů složek integrovaného záchranného systému týče, aktuálně je řešeno 1637 mimořádných událostí. Celkem za 3 dny po celé republice bylo řešeno téměř 6 000 událostí, což ukazuje, že ta situace je opravdu mimořádná. Většina z nich se týká čerpání vody, odstraňování spadlých stromů a také budování protipovodňových opatření. Zatím bylo evakuováno 793 lidí, přičemž tento počet se samozřejmě mění a stoupá, protože ty evakuace aktuálně stále probíhají. Hasičský záchranný sbor pomáhá s plněním a distribucí protipovodňových pytlů. Použito v této chvíli už jich bylo téměř 800 000 kusů. Byl vydán rozkaz k přesunu 2 vrtulníků ze Kbel a náměště do Mošnova k řešení situace na území Moravskoslezského kraje, kde, jak víme z těch prognóz, ta situace je opravdu nejvážnější. V Moravskoslezském kraji dojde k překročení 100leté vody. Za posledních 24 hodin pršel na území České republiky s úhrny mezi 30 a 100 mm. srážek. Rekordní úhrny jsme zaznamenali na Červenohorském sedle 118 mm, Labská Bouda 110 mm, Ostrava Zábřeh 106 mm za posledních 12
hodin. Během noci na úterý a v úterý dopoledne budou srážky postupně ustávat. Praha provedla všechna opatření, která se standardně v tomto případě dělají, a tento průtok by v Praze měl být neškodný. Je zastavena vodní plavba, a to v celém úseku jak Vltavy, tak Labe dneska už, a tato opatření znamenají, že Praha a Pražané nebudou nijak ohroženi. Moravskoslezský kraj má vyhlášený stav nebezpečí. O pomoc armády hejtman kraje Josef Bělica zatím nepožádal. Situaci ale monitoruje. Teď se snaží zajistit kapacity pro evakuované lidi. K dispozici přímo v kraji mají 391 jednotek hasičů. Tak připravují se usnesení, shání se kapacity, které bude třeba alokovat jednak pro lidi, kteří byli třeba evakuováni, a tak, aby děti mohly chodit dále do školy, tak, aby se připravily kapacity poté, když se bude postupovat s nějakými uklízecími pracemi a s nějakými následnými pracemi, taky potřebujeme zajistit nějaké podmínky pro složky integrovaného záchranného systému a třeba pro ty příslušníky a pro ty, co budou sloužit z jiných krajů. Potom, co jsem vyhlásil stav nebezpečí, jsem komunikoval s paní ministryní o tom, že ten stav byl vyhlášen, a v případě, že bude potřeba, tak bych požádal o pomoc armádu České republiky. Ta situace zatím nenastala. My jsme na posledním krizovém štábu jak s krajským ředitelem policie České republiky, tak s krajským ředitelem hasičského záchranného sboru dostali informaci od obou, že oni mají dostatek sil a prostředků k zajištění té situace, takže armádu jsme zatím nežádali o pomoc. Hasičských záchranných jednotek máme v tom území k dispozici 390 a zatím jich bylo nasazeno 120. Policie České republiky také má dostatečné kapacity k zajištění veřejného pořádku, takže armádu jsme zatím povolat nepotřebovali. Nicméně podle mých informací v Mošnově již sedly dva vrtulníky, které jsou připraveny na případné záchranné práce na zítra a budou doplněny o posádky hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, tak aby mohli zasahovat třeba při evakuacích, mohli slaňovat a tak dále.